jsem trošku ten... Chod do piči. Kam je to nekliká? Kamo mi to... Do piče. Kamo mi to actually kliká někdy až moc. Kamo, ale já si myslím, že proč byla někdy to, tak kamo to je tak kvůli tomu, že to má tak... No to ještě actually zbyly nějaký levely z Ender Draka, takže mám rovnou z 16, rovnou z vole ze 4 na 31. Nice. No co jsi říkal Ghostem? Že ono to má tak rychle, kámo, teda, to má tak malý delay, kámo, že když to podržím fakt jako na chvilku, tak to stejně neregistruje. Takže jsem to malinko, jsem se hrozně Jo. Tak počkej, volám, já si vyhledat nějakou... No way!